Zdravím lidi a vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát je to na Gran Turismo Sport Press Kit. Opět taková ta věc, která se dostává jenom k některým lidem, většinou tedy k novinářům, občas k hajzlům, občas k lidem, kteří to koupí od nějakých novinářů, kteří jsou zlobiví, protože samozřejmě tyhle věci by se neměly prodávat. A já to tady teda otevírám. Tohle se mi přijde absolutně úžasný. Jednak samozřejmě tohle je super limitovaná edice. Je to limitovaná edice s tím, že je něco přes 2000 kusů, možná by to tady i někdy bylo napsaný. O, je to tady napsaný, je to 2656 kusů, tohle to je 792, takže pokud byste náhodou koupili 792, tak to znamená, že mi někdo vykradl byt a já o tom mlčím. A vlastně tohle je takovej malý Gran Turismo magazín, tak jaký byl ve sběratelce, přičemž jsou krásně všechny různý vysvětlení, popisy a tak. Gran Turismo series has long and proud history of working together with brands and companies to bring the real driving simulator to life. Takže je tady prostě krásně popsaný, co všechno oni dělají tak, aby to všechno stálo za to. A přičemž všechno je krásně na křídovém papíře tady hezky zachycený. Jedna věc za druhou. A pak tady máme hezky section 2, že všechno je oddělený těma pěknýma sekcema. A já schválně tady hledám, kde se dostanu k disku. Samozřejmě tohleto se opět stejně jako ten kolektor z Gran Turismo 2017 magazín, tak se docela hůř ukazuje, než by se mohlo zdát. Protože prostě tohleto držení není nejpohodlnější, ale já tam stejně jak střihnu, tak abyste viděli hlavně ten velký záběr, takže vlastně o nic nejde. A můžete vidět detaily krásných fotografií, protože o tom to hlavně je, prostě krásná auta, krásně vyfocená. A to je to hlavní, co se snaží ukazovat a potom samozřejmě ten úžasný inženýrství, který jde do toho. A tady je to dokonce hezky zachycený z hlediska aut a maleb. Se tady pěkně. Dobře, tak tady vidíte vlastně všechny důležité věci. Jak říkám, docela z velké části mi to připomíná dost tu sběratelskou edici, takže pokud se k tomu chcete přiblížit, tak samozřejmě směr je dobrý, ta sběratelka. A tady je pak samotný disk, vidíte, který já teda vrátím zpět. A zároveň je tady schovaný, zdá se, že je to plakát, není to plakát, je taková teda knížečka s litografiemi, které se dají teda odtrhnout. A vidíte, že sběr je velký. Můžete vidět opět krásné fotky, ideální tedy do rámu. Nissan Concept 2020 Gran Turismo. Že tohle to je opravdu krásný výběrový press kit a zase vážím si velice, že mi ho Sony zaslala, takže děkuji vám za to. To bych jako chtěl tady zdůraznit a samozřejmě děkuji za vaši pozornost, zatím se mějte a čau.